vážení spoluobčané. Pohřešuje se 14-letá Michaela Sikorová. Naše Míša se ztratila. Co? Kapitán Reiner, kriminální policie. Stýká se Míša s klukama z pastiáku. Proč se na to ptáte? Dcerunka paní starostky zdrhla za hajzlem z pastiáku. Míša! Nechce, aby se to nikdo dozvěděl. Co víš o Míše Sikorový? Co se jí stalo? Tady jsem tam já. Co jste dělal to odpoledne, když zmizela vaše dcera? Puste mě ven! Puste mě! Co se jí stalo?